Na PlayStationu si můžeme zahrát tituly, o kterých slyšíme z různých médií klidně denně. Nesmíme ale zapomenout ani na hry od menších studií. To, že není něco vidět, totiž nutně neznamená, že se nejedná o skvělé hry. Pojďme si ukázat 10 skrytých klenotů, který musíte rozhodně zkusit. Jdeme na to. Hned v první hře trošku popíráme to, co jsme řekli na začátku, protože o Concrete Genie se mluvilo dost. Jenom nám, nebo teda mně osobně, připadá, že hra trošku zapadla. A přitom je skvělá. Ocitnete se v kůži Ashe, který má za úkol přivést zpět k životu opuštěné město. Jeho zbraní je štětec a titul si užijete nejen s českými titulky, ale dokonce i s dubbingem. Nechybí ani VR podpora. Možná vám něco říká známější Wipeout, ale neměla by vám uniknout ani hra Red Out. Je nekompromisní, rychlá a hlavně uspokojující. Zazávodíme si na větrných pobřežích, děsivých zamrzlých krajinách, rozsáhlých pouštních pláních. Zvolte si režim kariéry, hru pro více hráčů, a nebo klidně i poježděníčko ve VR. Ještě než přišlo studio Housemarque s PlayStation exkluzivitou Returnal, udělali pár zábavných, ale očividně ne tak úspěšných her. Jednou z nich je Alienation, střílečka, ve které se snažíte odrazit hromadu nabíhajících mimozemšťanů. Nejde ale o bezduché střílení, za úspěchem musí stát promyšlená strategie. Pokud se budete potit při pomyšlení se do hry pouštět, zavolejte na pomoc kamaráda a odrážejte hordy společně. V Bloodroots si užijete spoustu zábavy. Teda ne, že by u ostatních her sranda nebyla, ale tady se budete popadat za břicho. Jenom to říkám a už se směju. Všechno, na co ve světě narazíte, může totiž sloužit jako vaše zbraň. Není tedy vůbec divný, že zvedáte nad hlavu žebřík a jdete umlátit nabíhající enemáky. A nebo naskočíte na sud a projedete se po nich. No dobře, pokud jste konzervy, tak si prostě vezměte do ruky mačetu. To jde taky. Někdy mi připadá, že se s rytmickýma hrama roztrpitel. Někdy mám naopak pocit, že je jich málo. No, každopádně. Pokud máte rádi alespoň trošku hudbu, musíte se vrhnout do světa Tetris Effect. Je potřeba si říct, že pořád tady hrajeme Tetris, který může někomu přijít možná až staromódní. Ale kostičky stavíme v neuvěřitelně poutavých světech a do uší si u toho pouštíme opravdu chytlavé beaty. Ale jako fakt. Zážitek si navíc můžeme opět ozvláštnit VR headsetem a to už je pak teda parádní pošušňáníčko. Původně jsme neměli v plánu dávat do videa další hru od Housemarque, jenže i Nex Machina si to zaslouží. Tahle hra vám Returnal možná i vzdáleně připomene. Jde o arkádovou střílečku, ve které na vás čeká přes 100 levelů v 6 různých světech. Nalákat by vás mohl i lokální multiplayer a výzva ke znovuhratelnosti. Tenhle kousek vám vydrží na dlouhé hodiny. Až dohrajete Tetris Effect, tak můžete zapnout další rytmický titul. Z gameplay záběrů vám může připadat zvláštní, rychlý, těžký. Takový to, když si říkáte, tak tohle já si nikdy nenaučím. Ale nebojte, však víte, jak to je. Je to prostě jen trénink. No, to je všecko. Trénovat. Pospíchejte vpřed, ovládněte nové pohyby, dosahujte ohromujících rychlostí a přežijte adrenalinové bitvy s bossy. I tady si pošmáknete na lahodném soundtracku a i tady si můžete nasadit VR brýle. Ashen je kooperativní akční RPG s otevřeným světem o poutníkovi, který hledá místo, které by mohl nazývat domovem. Během svého putování navíc narážíte na další hráče. Můžete se s nimi postavit zlu společně, anebo je prostě ignorovat a jít si dál po svých. Ashen je věrný žánru Souls, takže to nebude úplná procházka růžovou zahradou. Ale co, výzvy my máme rádi. Prozkoumejte bažiny, fjordy a nebo se potloukejte po starém paláci. A nebo víte co, zapomeňte na Ashen a vydejte se do Torch City v kůži neúplně roztomilého králíčka. Jde o scrollovací plošinovku subžánru Metroidvania s arkádovým stylem boje. Raiden se dlouho držel v ústraní, ale když mu zatkli kamaráda, tak věděl, že se musí vydat do boje. Nasadil si tedy svou obří kovovou pěst a vyrazil se utkat s desítkami nepřátel, z nichž každý vládne svými vlastními zbraněmi a útoky. Poslední hrou, ano je to tak, tohle videjko bude brzy končit, to se nedá nic dělat, je akční dobrodružství inspirované pohádkovým světem, kde o osudu každého obyvatele rozhoduje hod kostkou.
V království náhody vládne zlá královna, ale vy se do něj musíte vydat v roli chudé dívky Even, abyste zachránili svou sestru. Po vašem boku bude neustále podivně živá kostka, která vám pomůže přemoct všechny nástrahy nebezpečné cesty. Když teda budete mít štěstí. Zajímá nás, jestli i vy občas dáváte přednost těm menším titulům, který třeba neudělal studio o 1000 lidech, ale třeba to udělal týpek sám. Ale stejně to člověka zabaví na desítky hodin. Dejte vědět do komentářů, jaký takovouhle hru jste zkoušeli naposledy a proč vás bavila. A vlastně jako prostě napište do komentářů, dejte nám nějaký tip, nemusí to být z tohohle seznamu, ale klidně fakt nějaký osobní tip. Hele, tuhle tu hru doporučuju, dělal jí týpek, který sedí v bytě na káka na jižňáku, ale stejně, to je tak skvělý hraní. Mějte se fajn, uvidíme se u dalšího dílu PlayStation Play. Čau! PlayStation.